Při druhém porodu vlastně u syna jsem byla sterilizovaná, což jsem ani nevěděla, o co se jedná. Až když jsem přišla poprvé na kontrolu k paní doktorce, když mi to oznámila, že jsem sterilizovaná, že už nebudu moct mít nikdy vlastně děti. Dobrý den. Posaďte se. Co je u vás novýho? Přišlo vám něco? Ano, přišly mi ty papíry z nemocnice, jestli se mi na to podíváte. Přišli vám docela rychle, to je fajn. Průběh porodu. Tady žádost o provedení výkonu. Tady koukám ten datum. Ano, Není to datum porodu? je to datum porodu. Dali mi to podepsat, mi řekli, že tam mám komplikace. Aha, takže vás vystrašili jako. Ano, A vysvětlili vám, co to pro vás bude mít za následek? nevysvětlili. Já jsem ani hlavně nevěděla, o co hlavně pořádně ani jde. Měla jste bolesti už, Měla, když jste no. to dostala podepsat? Tohle je důležitý dokument pro nás. Já to ještě zkonzultuju s právníkem, ten se na to podívá svým odborným okem a tu žádost o odškodnění bychom vám připravili. A vy byste si to potom odeslala doporučeně na Ministerstvo zdravotnictví. No, uvidíme, no. Jste z toho nervózní? Jsem, no, docela z toho nervózní. Rozumím tomu. Chápu, že vracet se do toho období musí být náročné. Máme k dispozici psychologa, kdybyste potřebovala podpořit, můžu vám zprostředkovat konzultaci s ním. Vším vás provedeme, když cokoliv nebudete vědět, budeme v kontaktu, budeme si telefonovat. Jo, nebojte, jsme v tom s váma, podpoříme vás, jak nejlíp budeme umět, aby to dopadlo dobře. Dobře. Jo? Tak jo. Tak jo, tak dneska Mějte se pěkně.